Severočeská vědecká knihovna v Ústí nad Labem nebude zahálet ani v prvním květnovém týdnu. V úterý 3. května v 17 hodin můžete zavítat do přednáškového sálu Winstona Churchilla na besedu o evropské dobrovolné službě. Chcete-li vycestovat do zahraničí a něco se tam naučit, mohl by být tento projekt pro vás osobitým a snadným řešením. O své dojmy se s vámi podělí dobrovolnice ze Španělska a Arménie, které v Severočeské vědecké knihovně v rámci evropské dobrovolné služby působí. Ve čtvrtek 5. května si od 16.30 určitě nenechte ujít autorské čtení z knihy Vzpoura plyšového medvídka od Otýlie Grezlové. Novinka, v Česku vydaná teprve před několika týdny, určitě zaujme. Je to totiž současný román o mezilidských vztazích. Na místě bude možné knihu s podpisem autorky zakoupit.